Dobrý ráno. Tak. Odpadla práce. Tak jsme zase na rybách. Dneska toho do kamery moc říkat nebudu, protože mi napuchlo oko a je to strašný. Každopádně svoje úplně oblíbený UL-ko, který vytáhne všechno. Dneska vytáhnu za nový prut, který mi spadnul do ruky. A je to prut čistě na pstruhy, ale to je jedno. Já prostě dneska si ho vyzkouším na malých okounech. Aspoň ho trošku potrápím a aspoň si to taky trošku užiju. Protože nám tady posledních pár návštěv velký okoun nepřišel. A jdu si to celý připravit. Musím navázat oba pruty, protože druhý jsem zarval. A za chvíli přijede Kuba. A dáme si naší oblíbenou okounovačku. No. Tak jdem na to. První navážu tohle. Čím začneme? Já si dám ještě něco na... Už jdu. Mám? Jo. Ne. Klasika, ale jedou mi zatím milion. Yes. První ryba. A tohle. Ne, on to pustil. To je srap. Yes. Jo. Tyba, to je bomba, kámo. Já nevím, co mám dělat. Podle mě ho nezvednu nad hladinu ani s tímhle. Yes, vyháčkoval se, ale krásný, kámo. To může být jak chce, před tebou napravo takhle, ale prostě vždycky to hodím tam co nejdál. Nechám to na dno, odgumuju prostě krásný ryby. Trtila. No, čivo. Myslel jsem, že bude menší teda. Popík! První nahoz. Ty vole! Yes. Je tam. Já, A už se beru pod berákem tady tím malým prutem. Máš? Okej. Okay. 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 Okay.
Nice. Taky. Hezky. O, jako jo. Není potřeba. Ale druhý za ním. Ale je venku. To je prděl. Kámo, to jsou takový drby. Proč to, jo, už tam je. Zrzavá. Koukaj, vidíš to? Tak je zrzavý. A zase máš většího, ale. Od malinka. Juhu. Yes. Tyva, kámo, dobrá ryba. Jo. Myslím, že to takhle. Ten wobbler, co teď mám, by mě v životě na ně nenapadlo chytat v okouny. Ty vole. Je tam pěkný. Na dobrý. Je zas. Ten už má, ty vole. No možná má 30, kámo. A. Pěkný. No. Další. Hezký. O, jako jo. A druhý za ním. A je venku. Tady. Nevěřím. Vítá pěkně. Je tam, ty vole, nekecej. Jo. A, tam to se ho. Yes. To je paráda, ty vole, tohle. Hážeš popa? Hleňovka, zdarma, zdarma. Yes. Ty vole, nádherné. Jo, super úplně. Ne, ne, ne. To měl hodně povolen, ale vzal to úplně bombasticky, ty vole. Jo. Ty vole, kámo, takový prděla. Má sotva 20, ty vole, ale... Takže dneska už to balím, nemám čas, nemám baterku ani kartu. A bylo to dobrý, ne? Bylo to mrdě. Pochytali jsme spoustu okounů na hladinovky, sice nebyl žádný veliký, ale to nevadí, protože jich bylo dost a je sranda je vidět. A vyzkoušel jsem i ten malej prut, což byla taky mrdá, akorát teda
Jako není to okounovej prut, no to je jasný, ale byla to sranda. No nic, choďte na ryby, ať vám berou. Tak pic. Zdar.